Slováci, další rozhovor, další host. Já myslím, že je to úplně patrné. Jsme tady v areálu nemocnice. Není nikdo jiný než zastupitel, Krumlovák, patriot a hlavně primář rentgenu Jirka Klose. Ahoj, Jirko. Ahoj, dobrý den. Ahoj, ahoj. Tak pojď, čau. Ahoj. Na úvod, Jirko, jak se cítíš po covidu? Protože vím, že jsi, myslím, teď trochu polehával. No, je to hrozný, jsem po druhý dostal covid a jsem unavený. Tak doufám, že to takové bude všechno lepší. Vypadáš dobře, vypadáš zdravě. No, jistě. Jsi očkován, žiješ zdravý životní styl a přesně jsi měl teď dvakrát covid. Asi proto to bylo tak dobrý, no. Řekni mi covidově, prosím tě, když jsme tady v té nemocnici a když vidím tebe, jsme za, nebo jsme před, nebo už si musíme jako na věky žít, nebo co? No co? Já bohužel nevím, to asi neví vůbec nikdo. Asi jsme i před, i po. Asi si budeme muset žít. Když jsem odbočoval autem, viděl jsem, tady se testuje, ne? Pořád v nemocnici. Určitě, jo. Jo. Pořád se testuje a očkuje. A máte, jo, ještě očkuje. A máte ještě nějaký covidový oddělení, nebo už jedete normálně? Jedu normálně, ale myslím si, že když nebudíte třeba budou s kapacitou na konci, takže zase se otevře další oddělení covidový. Ale zatím to nehrozí. To, já vám to nepřeju, protože těch přes času a to stálo teda za to, že byste si určitě u kliniku to bylo hrozný. My jsme trošku tak ve stínu, malinko na rentgenu, ale internisti a chirurgové to mají hrozný. Jirko, nicméně, nemocnice se úplně mění pod rukama nebo pod očima. Tady vidíme novou lékárnu, tam je nový bufítek nahoře, jsou praktický lékaři. Jak to jako doktor, člověk, který tady léta pracuje, jak to vnímáš, co se tady jako děje stavebně a i jako po té logistice a tak dál? No, je to teda obrovský pokrok. Poslední roky obzvlášť je tady vidět v všech stránkách přístrojovým i tím stavitelským, je to krok dopředu obrovský. To znamená, tady je to Ačko, to je nová lékárna, nahoře jsou praktici, tam je paní doktorka Hrdinová, co si pamatuju. Ano, další praktici tam jsou, jo, a tak dál. A potom zezadu, tam je... Tam je supermoderní pavilon, kde je ekologie, porodní oddělení a dětský a ředitelství, že jo, takže tam je to úplně super. Onkologie tak je další menší odděleníčka, no. Škoda, že těch pět porodů, který jsem absolvoval, že... Je bylo horší, že bylo... No my taky. Je to jasný. Bezvadný. Má tohle nemocnice ještě nějaký jakoby potenciál nějakého rozvoje, jako myslím stavebně? No rozhodně, to jo. Je tady chybí polovina ještě zrekonstruovat, to znamená ty staré pavilony, chirurgie, interna, tam si myslím, že je třeba dost velká podpora, třeba i samozřejmě z kraje, ale i město, když prostě aspoň se minimálně slovně zasadí o to, tak to je důležitý. Tak mluví se o tom, že celá ta hrana mezi tou Kaplickou a nemocnicí by se dala využít pro nějaký úplně nový účel, že by to bylo takzvaný nový centrum, že by tam mohlo vyrůst i nějaký lékařský dům a tak dále, vyřešení nějakého parkování. Já myslím, že lékařský dům tady chybí, ne? Máme to v programu a myslím si, že ten by byl úplně výborný tady v Krumlově, protože krásný prostor pro několik ordinací by tady určitě bylo výborný přínos pro všechny. Ale nemocnice, kolik zaměstnáváte lidí zhruba, kolik tady pracuje? Já myslím, že to je asi 400 lidí. 400 lidí tady pracuje, 500 lidí, to je teda... No, teda klobouk dolů. Je tady nějaká péče, kterou tady jakoby chceme a není tu a bude tu třeba, nebo? No, myslím si, že úplně důležitá, klíčová není, jako kterou jsme chtěli navíc. S tím, že bychom byli hrozně rádi, že jsme posílili ty oddělení, které tady máme, personálně hlavně, že ty lidi opravdu si jich málo a jsou hrozně vyčerpaný. A pak přístrojově myslíme na rezonanci. To je samozřejmě. To je téma, ne? Trošku. No jistě. No, to je to, co nám tady chybí asi nejvíc. No. Jo, to znamená, když mám ty plotínečky, tak abych na ten magnet, abych mohl tady v Krumlově. Aby to bylo hlavně přístupný pro lidi, naše lidi, že aby se nebylo někde. Kolik je dneska třeba čekačka na magnetickou rezonanci? 3-4 měsíce v kraji. Ježišmarja. No, tam. Že pravda, že je něco akutního, tak se to samozřejmě rychle objedná, to se domluvat není špatná s těm budějcem a dál. Nedá mi to tady, jsem chodil i na tu rehabilitaci i s dětma plavat, to tady pořád funguje, to dětské plavání a ty rehabilitace? Myslím, že funguje, jo. Super. Tady. Tak to je k nemocnici k areálu. Potom to je taky velký životní téma, protože my jsme spolu hrávávali volejbal, občas fotbal. Fotbal, běháme spolu Kromovskou 11, ty jsi takový propagátor životního stylu. No, jak si myslíš, že by měli žít jako dneska Krumlováci, kde by měla být ta největší jakoby, důraz, ta priorita? No jistě, já jsem hrozně uvítal právě, že ty jsi se to pustil a děláš tady ty hrozně iniciativu, máš budování těch sportovišť, že lidi můžou vidět Krumlováci, ty krásné sportoviště venkovní, co tady vznikly, jak jsou pořád plný. A ještě vzniknou. A ještě jiný typy, že jo, plánujeme vlastně, ty to tlačíš velký, tak právě proto máš velkou podporu, protože si myslím, že tohle je základ prostě vývoje každého mladého člověka i starších lidí, pořád se tady v kondici.
Já myslím, no, že naše společné téma je nejenom se věnovat tím dětem, nic proti, samozřejmě vítáme to, sami je máme, ale chceme i jako dospělí chlapi trošku ještě běhat, přesně, a sportovat, přesně, zahrát, ano, si ten, ano, fotbálek, volejbal, zajet si na kole po cyklostase. To je naše společné téma. Přesně, myslím si, že jsi skupina a ty si prostě, jsme ty, kteří to tlačí, kteří tlačí ty sportoviště, a tam si myslím, že je cesta pro krumlováky sportovat. Jirko, ty jsi vlastně krumlovák, ty jsi patriot, že jo? Žiješ na míru, ale máš pevný kořeny na Horní Bráně. Ano, ano. Jak vidíš jakoby celkově město jako, jako celek, jako když bys to i porovnal, žiješ na sídlišti a přesto si vyrost nějaký velký čtvrtí? Já jsem optimista, jezdím do Tábora třeba na sídliště Veliký nad Lužnicí, tam příbuzným. A myslím si, že i naše sídliště jsou moc pěkný, že se tam moc pěkně žije. I na tom míru, který nemá dobrou pověst třeba mezi těma, kdo to neznají, tak se úplně v pohodě žije. Je to čistý, pěkný, moc úplně je, na pohodu. Je to taky naše téma na prvním místě, teď jsme natáčeli s Ankou Procházkovou. No, dali jsme si tři věci, parkování, kontejnery, veřejná zeleň, tak to asi podepíšeš. No, no jo, to je samozřejmě, to bude zlepšovat, jo, to je jasné. Tak milí Krumlováci, tak to je Jirka Klose, můj dobrý kamarád a kandidát číslo 4 do zastupitelstva. Jirko, děkuji, Martine. Měj se hezky, buď zdrav. No ty taky. Díky. My všichni.